Pavle, ty jsi zažil premiéru teď v našem dresu ve fotbalové národní lize. Tak nejprve z tvého pohledu, jak se ti dařilo, jak jsi vnímal to, že nastupuješ do nového prvního zápasu? Tak určitě jsem se strašně těšil. Trošku nervozita byla, protože dlouho jsem nechytal. Ale těšil jsem se na to a chtěl jsem pomoct klukům. Už jsme získali tady nějaký body, bohužel se to nepovedlo. Myslím si, že jsme tady odezdali dneska všechno. Ty jsi se dotknul tam balónu párkrát ještě před tím obdrženým gólem, který jsme obdrželi relativně brzy. Jak jsi ten gól, tu branku viděl? Šlo jí zabránit nebo byla dobře umístěná? Tak byl to odražený míč na vápnu, tam to proletělo, střela dobrá. Zatýče, za ním si to skočilo ještě, byl to mokrý ten terén, skočilo to, bylo to strašně rychlý. Podívám se na to na videu a to nějak vyhodnotím. Jsme měli jisté příležitosti, především Radimem Nepožitkem, ale celkově ta hra nebyla až tak dobrá, jako například s Třincem, kdy jsme těch šancí měli strašně moc, ale dneska ty dvě jediné, možná třetí by se tam ještě našla, tak jsme prostě neproměnili. Bohužel tak ve fotbale je, že někdy máte 10 šancí, někdy máte dvě a nedáte ani jednu, tak je to takový, nemůžeme vyhrát. No. Ty jsi se dostal do brány ne vinou toho, že by Jirka třeba byl zraněný, ale díky tomu, že domácí jsou přece jen vysokých postav a ty také oproti Jirkovi, takže byly tam nějaké souboje ve vápně, které si mohl ošéfovat lépe takhle? Určitě bylo tam hodně soubojů. Věděli jsme, že umí dobře kopat standardní situace, v kterých jsou výborní. Myslím si, že jsme tam kluci výborně mě pomohli, já jsem, když jsem mohl, tak jsem jim se jim snažil pomoct taky. Teďka už jako nevím, jak bych jim pomohl teď, ale myslím si, že jsme to tam pokryli celkem slušně na to, jak oni to mají v tom kvalitu. Takže. Teď nás budou čekat dva televizní zápasy, doma s Varnsdorfem a pak na Sigmě Olomouc, takže budou náročnější než tento duel a půjdeme do nich s jinou taktikou. Každý zápas je jiný a my chceme furt jenom to jednou vyhrát, ukázat, že umíme hrát pěkný fotbal a nechat tam všechno na tom hřišti a to je všechno, co chceme. Musí se to pak už jenom to štěstí. No. Budeme moc to ukázat tedy i v televizi všem divákům v Česku. Děkuju moc. Díky.